Jo. OK, a jsme zpět, jo, vybavení, sehranujeme dobytým, jdeme na lodičky. Můžeme do jedné lodičky oba, nebo musíme mít každý svoji lodičku? Zajímavá otázka, hrál jsi někdy Minecraft Vanilla? Jo. On tady nechá železo, ty. Víš, jak je to cený, tady ten materiál? No, A kámen, ty. A dřevo. A chainový legíny. No to je, kdybych zemřel, jako. Jo, aha, OK. Tak si sem přijdeš? Mimochodem, nastavili jsme to, spawn, takže teď se budeme spawnovat v té věži. Ujíždí ti loď, Šadrané. Jo, no. V klidu, mám to. Tak, kam jedem, tyjo. Ta loď se ovládá zajímavě. Vidět nějak divně. OK. Tak já nevím, tak já bych asi možná... To tamhle kukavička. Pravděpodobně to vůbec není vidět, ale kouká tam. Jo, a skeleton nahoře. Tady ten ostrůvek má cobblestone. Sniper. Tady ten ostrůvek má takový zajímavý strom. Jako tady je dřeva na těch ostrovech hodně. Jo no, tady ten jde až do stropu, bacha, tě nenarazím. Ale jak je hodně dřeva. Jsem už naplnil tady k tomu mostu. Takže tady je taky hlavně čestka. Česka a creeper jde na nás. Jo no, a skeleton spawner. Auč. Přišel jsem právě o lodičku. Ups, já? Mě ještě žije, mě skočilo do inventáře. Haha. Tady si o to jsou lodičky, to jsou česky s lodičkama totiž. To věděli, hele, rovnou, tyjo, taková návodička, že si ji rozbiješ. Bacha, creeper. Hlavně mi se tam půjdu podívat určitě. Bacha, další creeper. Okej, dobrý. Hej, schody do nebe. Jdeme na ně. Jasně, bez strachu. Co špatného by se mohlo stát, že jo? Než že zemřu. Jo, po osmi. Duchové. Tady lehce otočím tady kolem toho kopce. Tady vidíš lehce... to je strategicky, tyjo. Já vidím tři borce před sebou, zatočím a doleva a všechno je to na tobě. Jo, já vím, no právě. To je strategie, tyjo. Takhle ti to všechno nechám nabrat, tyjo, potom z dálky krásně šípama. Budeme ze stresu, tyjo, polutovat skeletony a jede se dál. Ale funguje to. Je to nějaký duch, tyjo. Stejně rychle jako já, tomu se dá utíct. Je v klidu. Dobrý. No, tak to asi nebudou schody do nebe, tyjo, to jde někam do sousedu. A tamhle, ten most je možná hele celý, koukej, když na to koukám. To se ještě spawnu, jo. Proč to neodbochl ten spawner, bože můj? Slabý creeper, tyjo. Tak. Jsi tam zakučkal s plodinama, co? Jo. Takový creepři to jsou strašný huliči. Já, ty vole, nečeká nezván, úplně potichu, přijde ze zádu, se přikrade. Myslím, že tam ještě jeden, bacha. Jich víc. Strašně nějak pomalu se doplňují srdíčka tady, to je divný. A mě se to doplňuje úplně v pohodě, hele. Tady je nějaký most, hele, do... Do Tramtárie? Tady je ještě Creeper Spawner. Který tady všichni ignorují. Trošku se mi to nechce načítat, takže nevím, co nám je vybavne. A máme tady nějaký text. Okej. Okay. Hned jsem tam. A ty jsi šel přes ten most, nebo... Jo, přes most. Okay. Tady je plavejte v lávě. Tam je totiž ještě nějaká zatáčka. A Nexus, there will be easy way back. Jako když půjdu zpátky, že to je lepší cesta, jo? Nebo jak to mám chápat? Kdo ví? Jakož to. Jo, plavejte v lávě, abyste se dostali do Nexusu. Bude tam lehká cesta zpátky. To bych chtěl nějaký fire protection, ale ne. Možná, že proto jsme dostali hele ten... Ty blaze powdery? Nebo nás to tady zablokovat nějak? Jsme tam možná mohli posunout to pistonoma, hele. Redstone torče byly na tom. Ale, jo, a železo bylo taky, ale nemáme redstone, ne? Ale máme spíš to. Tu var... nebo... Počkat, Jozo, vy mě to zabíjeli pistony. To by šlo teoreticky do toho. Jo, tam byli, viď? Našel plný blok. Ale nevím, jestli to je správná cesta.
Takže jsme se mohli podívat tady doprava. Každopádně to je celkem v pohodě, tyjo, tady ta oblast. No moc to nezakřikni. moc mě to jako, hele, jako vůbec, tyjo. Hezky, barák. Taková chodba vůbec se nezastavím, tyjo, že by to mohla být nějaká past. Redstony, přečti si to tam, nějaký recepís tam máš. Recepís, alchymista. Alchymie pro hlupáky, okej, okay, tak jo. Slime ball plus blaze powder rovná se magma cream. Vaření, awkward potion plus magma cream rovná se fire resist potion. Fire resist potion plus redstone rovná se extended fire resist potion. No, to bychom potřebovali, ale že jo, trošku. A my... Blaze powder máme, ale... já myslím, že tady mám ten potion na swiftness, tady můžeme nabrat vodu v tomhle. Ale nemáme to, ne? Slime? Máme? Nemáme, ne? Ale no. To je jediná věc. Máme knihovny taky. To je celkem fajn. Že jsme někde zapomněli nějaký slimy? Jsme se ještě nedostali na nějaká slimy. Tamhle to je buglí nebo tam je díra? Tam podívám. To je právě buk v čanku, ty. Jo, ok. Jenom nenašetlí. Takže jsme ještě někde nebyli, jo. Takže teoreticky můžeme vyrobit potion na fire resist. No, každopádně jsme to tady ještě neproplavali pořád, nebo myslíš, jo, že... Jo, no, to je pravda, jsme ještě nebyli v tamhle té oblasti, jak jsou tam ty osvícený brč stromy. Tref toho zombíka. Zombíku, běž ho zabít. To, ty zombíci jsou na mě nějaký nabroušený. Stranou dvě rány do hlavy, ty a vůbec se ani nepohnou. Takže jdeme plavat? Máme lodě, ne? Okej. Okay. Joj, ty vole, teď jsem to v tom. Ale mám to tady... Jo, tamhle do rohu, do zádu, viď, bysme mohli. Já mám ještě loď u sebe. Zemři. Úmří. Tak, vidím spoustu zombí, asi to budu ignorovat a jedeme. jo, ok, dobrý. Jedem! Tady zombie spawner, creeper spawner. Hej, ne, mi se to rozbilo. Ale já jsem si vzal... Profi řidič, ty. Ještě jednou. Jo, ale tady to... Co se děje? Co? Oši. Tam byla nějaká skleněná věž, tyjo. A potom nějaký obsidian a tam gas spawner. Fuck jo. Jo no. Tak já nevím, kam jsi plaval. Tak já se tě snažím teďko najít. Já jsem někdo tak nějak uprostřed, u těch birch stromů. Je tamhle, okej. Okay. Ahoj. Tak to tady plave všechno, tyve. Jaký je plán útoku? Máš luk? Mám. Tak na to půjdeme z boku, bych to tak viděl. Proč se mi nezastaví ta loď? Ne! To nezastavuji. Tam kam koukáš, tam to plave. Vidíš tamhle to? Nevidím, nenačítá. Tak jo, tak musíš věřit. Pojď za mnou. Hlavně tady ne. Jsou spawnery, tamhle a... A jdem tam, berem co je v té věži. Tak já už beru kulový. Ok, tak jo. Já jdu rozbít spawnery. Tak jo, tak já tam najedu, kdybys náhodou slyšel nějaký vřískání, tak se vůbec neboj. Jo, vřískaj, ty. Kasti, ty vole, vypadni! Hlavně, ať neumřeš, jo. No, tak já si myslím, že smrt přijde za chvilku. Joink. Okej. Okay. Melo tě pravděpodobně pryč, okej. Okay. Dobrý, jsem mimo dosah toho gas spawneru, jsem to krásně ubil, ty. Ale nevím, jestli se aktivuje, jak tam naběhnu. Já jsem dostal nějaký luk. Okej, okay, už se aktivoval. Ale máš špatnou mušku. Okej, okay, mám poušnej, awkward poušnej, dobrý. Já mám luk síla 1. Pořád nám chybí ten slime ball, ale... Kde je? Vidíš toho gasta? Nevidím nic.
Jo, už ho vidím, už ho vidím. Už jsem našel dřevo po svým lodi, tyjo. Už ho nevidím. Auč. Umři. Umři. Dobrý, je po něm. Je po něm, jsem mimo dosah spawneru, ale nemám loď, takže... takže to ještě ve hvězdách. Ale pořád tyjo nemáme ten slime ball. Ale máme awkward pušny. A tady Enderman umírá. Na choleru. Z vody. Já mám loďku. A můžu vyrobit, ne? Loď. Jo, můžeš. Já ti udělám lodě. Já mám, už jsem ji vyrobil. No, tak nic no. Tak. Já jdu teda k tomu mostu, bych to tak viděl. Ideálně tak, abych nespawnul ty ghasty. Čau. A nebylo tam v té čestě něco? Jo, luk, síla, 1. Aha, okej. Okay. Pořád nám chybí ten slime ball. OK, přišel jsem pro loď zase. Ty jsi profík, ty jo, to jezdí. Tak tady to jezdí nějak blbě, než normálně. A když ji chci zastavit, tak nestojí. Tak to nezastavuje. Chceš driftit. Tak kde získáme ty slime bally? To je nějaký za... to? Nebo někde v podzemí ty slimeové? A nebo v té bažině, co byla v tom, za tím kostelem, tam jsme ještě nějaký nebyli, my jsme si mohli podívat. Shůru za dobrodružství. Tak, nerozbít loď. Perfektní. Jedeš? Amatér, neumí parkovat lodě, tyjo. Neumí, no. A je zaparkuju tady do čestky totiž. To zvyklý na jetpacky, tyjo, potom loď, tyjo, úplně seš z toho. Úplně toho. No, ani lukama nestřílim, tyjo, a vlastně lukama střílim až teď po dlouhý době, teda lukama, šípama. Vidíš to, tyjo. Moje meč a do vřavy rovnou. A vřava na tebe rovno a je z toho 7 smrtí. Sedm. Víš to, tamhle, v té bažině, tam je ještě pořád čestka. To bych typoval, jakože by to mohly být nějaký slime bally. Mimochodem, když už tady jdu kolem toho spawn pointu, tak tam vyhodím ty věci. I vy náhodou. Se mi to nějak nechce načítat. Sakra. Jinak já vyhodím ty věci taky. Já jsem vyhodil jenom ty poušny. Ale hele, mají to připravený dobře, hele. Čekaj, že to budeme hrát. To, dva. Takže nám dávají dva poušny. Tak oblečený jsme až na boty, které nám za chvilku dojdou. Já tě budu následovat. Jsi tady? Ano, co se děje? Tak tam naběhneme, ne? Hurá! Joj, ty vole! Asi nás bude zajímat jenom ta českou prostředí, bych to tak viděl. Bože, Spider! Jdi pryč! Mám sem bez meče, rychle železný meč. proč tam chodíš bez meče? Vička je nahoře, pozor na ní. Okej. Okay. Creeper, pryč, ty vždycky tam naběhnu a hned utíkám. Se výdej energie jako hovedo. Tak máme brambory, že jo? Klidně si utíkej. Tyhle se mi podařilo zabít pavouka, aniž by mi hryznul. A je tady emerald jenom. Žádný slime ball. Ale tam je nahoře nějaká věž ještě. Ještě se netrefila ta necivy zprostej. Musím se snajpřit. Ty mě... tak nic. Tak nic. Je tam jde určitě sniper, teda sniper. Spawner na creeper, že jo? Jo no.
se aktivoval, vyvolali se čtyři, jak jsem si říkal, do toho nejdu. Tak jdu okolo. Pardon. Dobrý, po něm. Okej. Jeden creeper za mnou. Dva creepery přede mnou. Dobrý, dobrý. Ubíhačka. Tady je to zelený, hele, pěkně. No trošku se mi to nenačítá, tyjo. Nebída. Vidíš, vidíš tu věž, co je nahoře? Nevidím, akorát vidím ten zástup, co jde za tebou. Tady je možná cesta, tady tedy. Jo, tady to ještě pokračuje. Oni se určitě zabijou, podívej, tyjo. A možná, že ne. Ups. Creeper, zabije. Dobrá práce. A špatná práce. Tady máme i uhlí. Z čeho jednu torči. Ale nemyslím si, že to bude stačit. Už tam jenom naběh, tyjo, a kouknu se, co tam je, a zase vybije. Já jsem tě trošku odlákal možná teda. Okej. Tady už demolu tu věž. Pojďte, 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 tak mrtví. Čau, creepři, čau, auč. Tak jo, já zase jdu. Ups. Je, já jsem zasnul. Tak ale našlo mastika tuhle. Jsou tady i hroby, ty by to chtěli možná taky projít, jestli... Jo, no. Mě šli toč, jak jsem si říkal, naběhnu do věže, jenom to tam vezmu a půjdu zase zpátky, ale to moc nevyšlo. Dobrý, hroby jsou vybraný. Vypouch tam creeper. Co je vy tady v těch pavučinách, frajeři? Umří, umří. Máš nějaký torče? Jo, jo, 25. Jo, nechceš mi půjčit půlku? Půjčím, co to tady trošku. Vyzabijím. Tak, kde jsi? Tady. Ok, mám 16, našel jsem je, dobrý. Dobrý, jednička, oje, zlatý meč, nechci. Tak tady vyskočil, vole, z ty díry ten skeleton. To ano, to oni umějí. Mám docela dost věcí v inventáři. Nechceš lopatu náhodou? Ne, chci najít slime. Ok. Ten asi nenajdem teda, jak to tak vidím. Já nevím, já jsem se ještě nepodíval na vrch tady té věže. Že to tady většině někdo odpaluje. Já musím pryč nebo chcípnu. Ok. Že jsem. Umřu, do psí! Píči ty vole! Rage! Uvidíme, jestli funguje to. Nefunguje nic, ale vyhodilo mě to na bedrock, někam. Fakt jo? To je blbý. Pokusím se dostat tam někam, tady po schodech to bylo. A už se mi to dokonce i načítá, mám to načetlý. Nevím, co tady bylo za chybu. Kdo ví? Světě asi nemá rád, hele. Věděl, že mu to nemoc lehce, jak mu to načtem, tyho nenačtem a nebude vědět. No moc klidný to je. Ne, já jsem se na něj nechtěl podívat! Nechtěl! Utíkej! Akorát před ním si nikdo nezahrabu. Nedívej se na něho. Ty krás, tady ta věž. To patro s creeperama je libový. A kde je ten hajzlík? Ty jsi teda furt tam, jo, protože si říkal, že tam je klidný a tam je potvoráků, až to není hezký. tak mě to přijde klidný, že jo? Skoro nikdo kolem mě, to je pohoda. Jeden spawner, jenom možná dva. Ještě nevím, ještě se podívám. Mám, okay, dva. Mám enderperlu. Dobře ty. Umři. Ne, už nebudu umírat, nesmím. To bylo na toho skeletora.
A teda ty máš tak nějak ty moje věci nějaký? Jo, jsou tady někde v Česce. Huh, tyjo. Jedno takže, srničko. Takže jak já se musím nějak dopravit, mi chceš říct, jo? Jo, no. Hmm. Pěšku busem. Hmm, tak to nejsem moc potěšen teda. Tak, jsem na vrchu věže, nic tady není. Ale naštěstí pro nás, tamhle ještě nějaká, nějaká to, pavoučí díra, která vypadá hodně, hodně zahuštěně a to vypadá jako tunel, který nás přímo vyzývá, k tomu se tam podívat. Která vypadá hodně děravě. No, vypadá jako, že je tam asi tak 20 000 kobwebů, tyjo, do kterých se chytíme, jakmile na nás ty pavouci skrz toho naběhnou. A potom nebudeme mít dobrý čas, vážně ne. Nebudeme mít tak strhnout, jo? Tak, oni ty pavouci můžou chodit skrz ty kobweby, že jo? Ale ty ne, ty se tam chytíš a padáš dolů. A oni tě zatím zmátějí. Tak jedině systematicky odkopávat. Jedině systematicky tam naběhnout jako blázen, vypít speed potion a bude to super. Nebo systematicky mít belík s vodou. Který nemáme, že jo? Ale můžeme udělat. A polivat to. Popravně máme tři železa. A popravdě, kde jsou prosím tě moje věci? A tam, kde jsi umřel, nedaleko toho jsem tam někde vyhodil do nějaký čestky. A myslím, že to je tady ta. Tady ta. Takových věcí zase. Ocha pavuk. Mám ho. A proč mám tady i ty železa tvoje? Já nevím. Jedno železo teda. Tak jsem asi jenom tak vyprazňoval inventář, víš. Abych tam taky něco mohl nahodit. Říkej, co ti chybí. Krumpáč asi. OK. Krumpáč, efficiency 2. On tady nějaký luk pavr jedničko, on tady nějakou kamenou sekíru, on tady nějaký meč. Jo, seky dám. On tady nějaký, to je nějaký dobrý meč, ten si asi nechám. To je nějaký kalhoty, a to je nějaký lepší kalhoty. Šípy si nechal, těch už mám jenom 19. Jo, tohle je ta díra, jo? Jo, ty jdeš rovno na to, jo? Torčky nemám, bacha, pavouk. Ty, jak to vylezlo, to je... Si říkám, ty úplně bez strachu, ty, že by tam byly nějaký spavery. Právě praskl meč. Štěstí mám ještě dva záložní. Já ti hodím točky. Jo, já mám plný inventář úplně, já tady musím do té česky něco vyházet. Tam vyhoď nějaký zbytečný věci. Tam určitě bude něco nepoužitelného. No, cobblestone asi zrovna ne. Ok, já si vezmu ten rotten flash. To je dobrůdka, čověče. No, to je ono. To nechceme vidět, to je zbytečný. Třeba i luk použitý. No, když já mám místo, asi nechám. Power jedničku luk zahodíš, tak jo. Moje čantovaný kohoty zahodíš? On je gurman, jo. Zahazuje uenchantovaný věci. Furt nemám ten grumpáč. Jak to? Víc jsem ho na tebe hodil. Nebo jsi měl kameny, nebo co jsi měl? Kameny asi. Jo. Ber kameny. Máš ho zase ty. Tak si ho vem si ho, já ho nechci ho, vem si ho. Ty máš magnet, ty cheatuješ. Udav se, jasně. Jo, ale už mám tady, tak ty jsi mi ho hodil, aha. Extra utility, víš, jsem to tady namodoval a rovnou jsem si říkal, to bude dobrý, dáme magnet, to bude pohoda. Tak co, jak to uděláme? Já nejdřív tady popravím tu zombie, co tady na mě jde. A potom bychom se tam mohli rozběhnout třeba s... Já zase nemám ty torčky, prosím tě, nebo je nevidím. Asi je nevidíš. Já bych se vyhodil. Já je nemám. Spider? Bez torček se asi nečapem.
Jak nemáš točky? Jsem tebe házel dvacku. Koukej to najít. No fakt je nevidím, fakt je nemám. Jo, tady 20. To prosím ty. Jo. Nemám, nemám. Mám. Vidíš to světlo na konci tunelu? Jdeme, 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 jdeme. Vůbec si nevšimej toho pavuka za tebou. A ne, teď se pavučině zebřu. Chcípni, skeleton je tady nachytaný, ty vole. Ty jsou v pohodě, ty nebudou střílet přes tu pavučinu, tě neviděj. Ignoruj to. Tak jsme to osvětlili, no teď střílej. Dobře, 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 jak střílej, tak ty do něj nemůžeš utočit, tak je ignoruj. Pojďme, pojďme, pojďme. Pojďme, vidíš zombieho? Hlupák je to, ty v pavučině, nebuď jako on. Pocho pavuci, pocho další pavuci, víc pavuku. Pavučina před mnou, pavučina za mnou. Jedovej pavuk, pět pavuku. Bacha, já tě netrefil. Dobrý, dobrý, dobrý. Pojď, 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 pojď. Je tady Česka, zahraj to, něčím to zahraj. Okej. Tohle dáváš na pavuky? Na jedový? Tak, chce v ní? Jo! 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 OK. Placák? Tak já bych to asi teda viděl, takže bychom to mohli ukončit tuhle tu epizodku. Já ne, já bych to viděl, takže ji asi střihneme někde v půlce po tom, co jsme dobili ten hrad. Tady to vezmeme a uděláme ten potion a hodíme to do druhé epizody. Co ty na to? No, nechám to na tobě teda. Já bych to viděl část 1, část 2. Tady to totiž nebude tak dlouhý potom. Jo, takže teď se jenom dostat skrz pavouky zase zpátky, jo. Jo, jo. Teď už jenom vyběhnout, uvařit potion, to bude pohoda, ne? Počkej na mě, já si potřebuji ještě najíst. Ne, já jsem se chytl, vypadni pavouku. Já utíkám, šedrané, sorry, ale beru čáru. No, nová informace, no, dobře, no, tak jo. Čtyři srdíčka. Jsem chycenej. Že bych poprvé šel zachraňovat já věci. Dobrý, můžeme jít, jdeme, nezastavujem, máme zpoždění. Kam jdeme, do naší záchytné stanice, jo? Jdeme dál, jo, to je dobrý plán. Já myslím, že bychom to asi rovnou mohli uvařit. Bylo nám řečeno, že byl cesta zpátky, v pohodě, takže tak klidní věci můžeme nechat, tím bych si vůbec nezatěžoval. A rovnou tam naběhneme a koukneme, co vás tam bude čekat, ne? Můžem. No a informace, brambory doplňují 3 hungerbary. 3, jo? Jo, no. Právě jsem na to přišel, právě jsem ztracen. Dobrý. Tak rychle do našeho improvizovaného baráku. Jsi tady? Jo, jsem za tebou. Jsem tvůj stín. Vážně, abych na tebe nešlap. Takže co tady můžeme vyházet? Tak, já si beru jenom ty poušny a ty přísady a jedu dál. Jaký pak co pak? Možná, že jsme měli to si vzít ještě ty brewing standy, když jsme tam byli. To by nebyl špatný nápad. Jo, že bychom nemuseli běžet zpátky, jo. Jo no, já je běžet, plavat přes lodičky, ne přece, už si nepamatuješ. Už to zazděl tu vzpomínku, jo. Jo, radši jo. Tak to je celkem v pohodě. Ty už jsi tam běžel? No, já už jedu. Tyve, to je borec. Mě chudáčka mrzáčka tady nechá samotnýho. Jo no, já ti to tady všechno naspavnu a až potom pojedeš, tak ať máš zábavu, víš. Já jsem hlavně zapomněl, kde to je. Nejdřív najdeš to přístaviště a si vezmeš loď. Přístaviště šem, tyhle, sem. Přepluješ to rovnou, ne? Tam svítí ten most úplně z dálky. Jo, vlastně já už vím, kde to je, tyč vím, ne, tyhle. To není velký, člověče, víc jsme si tady tu oblast úplně co podmanili, neviděl jsi ty pavouky, ty jak měli respekt? No, u pavouku to bylo teďka dobrý, ty jako se nestačili... Dobrý, jo. Se nestačili ani divit. ty jako šli po mě celkem těžce, ty. Načítej se. Je to je awkward, takže do toho můžu rovnou hodit blaze powder. Že jo? Příručka pro hlupáky. No tak mi rozbil loďku, vole, ten...
jsi zpátky, ok. Ty jo, mám se z toho vařit úplně něco jiného. Ups. Ok, magma cream, mám to dobrý. Jsem si vzpomněl, tyjo, blaze powder, to je přece potion na strength, ne? To by asi nám moc nepomohlo. Ok, ještě, že ta je ta příručka pro hlupáky, tyjo. To je přesně dělaná pro mě, abych uvařil určitě něco jiného, abych uvařil svíčkovou. Ty krásu, to jsme si měli. Tak já to, do toho rovnou hodím ten redstone. Aby se neřeklo. Máme 3 minut 8, kde seš? Snažím se dostat někam, nevím, přes most. Tahle věc je požadovaná k tomu, abyste se dostali do další oblasti. A co ta vlna, hele, my neměli bychom vzít tu vlnu? A to má čas. To má čas, tak potom zase nebudeme mít ten. Jsme ještě nenašli ani monument, jo? No právě, a co když tím projdeme a bude tam monument? Každopádně já jsem teda u mostu a jdu někam za tebou, protože ty tady nejsi. Já jsem tady. Jsem to zrovna dovařil, víš. Tady máš, potion. Děkuju. A ten se pije nebo rozbíjí? Ten se pije. Ten rozbíjecí je takový víc šikmej a víc toho napopnaný. Tak. Počkej. Čekám. A zdraví. Jo. Počkej. Dobrý. Jsi to otevřel. Tak. Jsem jako myslel, že nám... Kam jdeme, nahoru? Tam. Tak tam, ty plaveš nahoru rovně? Jo, já plavu nahoru, tak půjdeme do bedroku, asi jsme se možná měli podívat na ty šipky. Aha. Ups. Ok, tady je pořád bedrok. A kde seš? Práv nahoru, dolů? Já vidím tvé nohy, hele, ale tady je nějaký kvarc. Jo, je, jo, pořád nahoru. Vidím tvoje nohy. Je tady dokonce voda. Ok. Ale ty jako furt nahoru plaveš jenom, jo? Jo. Já už jsem tvoje nohy ztratil. Jo, já jsem něco objevil. Nazdar! Jupi, ojej! Rychle, než uhořím! Rychle se... Perzist ještě je, celá dost dlouho. Tady je to krásný. Jo, tady to vypadá podezřelé, že by tady mohlo propadnout se podlaha nebo něco. Jo, tak čti, prosím tě. Nebyla by to ostuda umřít na cestě do Nexusu? Ježišmarja. Nesnažím se vás vyděsit. Tohle je hallway. Nevypadá tohle podezřele? Mhm. Aha, tak kudy jdem, prosím tě? Já nevím, ale držím si blok hlíny, kdybych náhodou potřeboval. Počkej, já si nedržím nic, já mám dřevo jenom. Kdybych náhodou ho, nebo možná, ne, nemám žebříky. Kdybych náhodou ho potřeboval hodit pod nohy, třeba na zeď. Dobrý trik. Taky dobrý trik je chodit na dvou blokách najednou, ale nevím, jestli by to pomohlo. Co to bylo? Nevím. Za tebou, utíkej. Ty vole, co to je? Utíkej. Ne, teď to. Pojď, ježišmarja. Oni nejdou zabít nebo co? Kudy jsi utíkal, ven furt, ty ve, tam něco bylo za sklem. Nesnažím se vás vyděsit. To je parchant. Tady něco bylo za sklem, šadrané. Ty krása. Co je tady? Co se to... Teleport do posledního sanctuary. To je tam oblast, kde jsme teď byli. Jdeme tam? Ne. Ok, jsem tady. A jak se dostaneš teďka sem? Teleport do Nexusu. Jsem tady, jsem zpátky. Kde? Je to obousněný, je to dobrý. Joňk. Já tě nevidím. Já jsem zase na teleportoval. Jo, kravička červená! Jo, to neseš ty, to je nějaký Belot, he, First, vlk? Nějaký tady schovaný. Já jsem tady. Víš mě? Vidím tě. Před tebou, ok, dobrý. A co tohle znamená? Belot he first? A Belot he first, fire resistant. To je asi nějaký enchantovaný pes, člověče. Na krom ho kostí, hele. Nemám, jo, tady to mám. V tom rámečku, ne? Pojď sem, čokle. Budeš mě poslouchat, mám jít za ním? Chceš jí? A to mám praštit, nebo jak mu ji mám dát? Pravím, ne? Jo, už mě má rád. Oh yeah, one shot only pass. Tak pojď, zabij ho.
Toho. Toho. Ne, tak ale toho víš ne. Víš o tom, že on po mě půjde, když tě praštím. Fakt takže, jo. Takže jako příkaz zabij ho, to je legitimní, to funguje. Tak nezabíjej ho. A hlavně... Tak já ho tady nechám sedět, ne? Nebo co jo. Nám dává jako resistance 3 a regeneraci 1, jo, když s náma půjde, jo? Nebo... Ne, jako on má ten buff. On to z něj kouří. Ne, on jako odolnej proti ohni a rezistenci má. Nebo regeneraci? Všechno má. Je nejlepší. A víš, co se mi líbí? Co? Že to tady zatím je bez zombáků. Jo, no, jako je klídek, pohodička, ty. Tady je krásně. Port je tam již tak, zpátky, jak já myslím, že se nejdřív podíváme, co je tady, že jo? Kravičky. Jo, no. Zdroj masa, je ono. Nebo houbový polivky. Houbosový polivky. Krásní kytičky. Voňavý, spousta dřeva, to je ono, uhlí tady. Uhlíčko. Spousta šutru, tyjo. Krásný vodopád tady. Kolem dokola, no jistě, za vodopádem určitě bude něco pěkného, jaký překvapení. Tady máme jesero. To tady sugar cane krásně, na cukr, na speed potiony. Takže tady už vlastně můžeme bydlet. Máme vůbec? My nemáme, jo, okej. Dobrý. Jsem si zrovna říkal, tyjo, že bychom mohli rovnou navařit nějaký speed potiony, ale my nemáme ještě to. A nedrovárty. Jo no, tady bychom mohli vydlet, tady to vypadá dobře až na tady tu díru. Jo, se mi to vás nechce trošku načítat. Tady tu díru do pekel. Co se mačka F3, co tady je? Did you know creepers destroying... Já nevím, jestli ti to mám říkat. Že creepři, když tam bouchnu, tak to jo. Vyběhnou silverfishky, jo, nebo jak to mám chápat. Pravděpodobně, jo. S tím bych se nestresoval, já bych asi... Tam je čestka nějaká! Tam je čestka! A s tím se nestresuj, to počká. Já tam chci! Já chci do čestky! To počká. Když se nejdřív poněl do Nexusu, co tady všechno máme, co všechno nabízí, tyjo. Hezky. Čantovací stanice. Skoro. Nebude tady někde třeba, hele, tady je Ender truhla a v ní nic není. Ano. A tady je truhel! Jo, knížky! Jabka, ryby, dřevo, kůže, sekera, ryby, bloky, kaktusy, jo. Ne, ono. My si to tady můžeme vyhezkat. To je ono. Takže tady určitě někde musí být ten monument, to mi neříkej. To ti neříkám. Tady jsou někde nějaký schovaly, tady další knížky. In case you lost him, rules. Tady jsou dokonce brewing stand, takže pohodě. Nějaký kejky, nějaký pece s uhlím, je fajn. Hej, tady něco je šadrané nahoře velkýho. Kdyby si náhodou ztratil pravidla. jak se refreshuje stránka? Tady nahoru. OK. Teleport do hubu. A doporučuji nepokládat bloky na teleportel nebo do prostřed místnosti, pokud... Se nevyžíváš v tom se dusit v blokách, jo, jasně. Jo, takže tady něco, jo, to je, co? To je asi nějaká teleportovací místnost, ne? To vypadá stejně jak ten teleporter, co šel do toho prvního sanctuary. Tady je Little Empire, Teleport Leader Empire. Co tady máme? Tady máme všechny oblasti, co nás budou čekat? Death Row, asi jo. Little Empire 1, ok. Little Empire 2. Death Row, Brimstone tady... River, Tak to bude hodně velká mapka. Brimstone Labs, jo no, spousta zábavy. Jo. Intersection 3. Sunken Colony, já mám takový pocit, že tady to všechno se určitě podíváme do budoucna. Každopádně já myslím, že by to mohlo být všechno teoreticky pro tady to epizodu. Co ty myslíš? Já si myslím, že jo. Smrašně krásně teďko tady. Docela dobrý domov bych to tak měl. Ano. Docela dobrý místo, odkud se teda můžeme teleportovat do vypadá tak zbytku map. A ty máš hustýho psa, máme první vlnu, dostali jsme se sem pomocí poušmu, jsme prostě dobrý. Jo, já mám 7-8 smrtí nebo kolik. Jo. Jsme prostě dobrý. 8, jo. Každopádně to by teda bylo všechno pro tady tu epizodu, když jste se na ní podívali a shledanou. Takže čau.